zajce už jsem skoro měl. On mi utek v tom lese. Nebyli dneska pitvoči. To bylo něco tohle. No, jsme tam. Jsem viděl zajce. Hele, kočka. No. No, a my jsme tam ale chytili toho zajce, víš? No. Hele, tady něco mám. Hele, mami, tady něco mám. Jak to je? Je. Musím hodem sedět, hezky. No jo, to já dneska jdem. Já se toho bojím, pomůž. Je to hezky dneska. Hele, myška.